Celý díl najdete na kanálu Podcast Inspiro. Děkujeme, že sledujete. Je něco, co by si chtěl splnit ještě? Je tam nějaký soupeř? Je tam nějaká akce? Je tam něco, co by řekl, hele, i kdyby to měla být jenom exibice už potom, tak to chci zažít. Je tam něco takového? No, chtěl jsem zápasy dnes skončit v Japonsku. Tu už je dokonce dvakrát, jsem měl zápas, boženo je padlo tak Japonsko. Byl takový můj jak by, sen, že jsem vždycky, vždycky zápas Japonsku. Proč? Proč? Nevím, prostě tam byly ty k hmm. když jsem začínal s tím sportem v těch eh, 90. letech, tam byly ty velký turnaje a to prostě takový taky Tokyo Dome nebo něco, tak to jsem ještě, to jsem ještě chtěl zažít. Jakože... Ty jsi měl těsně před startem. Ty jsi měl ten rok, mám pocit, že dal, kdyby to nezrušili, tu k tak bys tam možná byl. No, já jsem totiž vyhrál kvalifikaci v Miláně v hmm. roce 2007. 2 jsem vyhrál kvalifikaci v Miláně, že jsem vyhrál vlastně tři zápasy, takže jsem vyhrál velkou pyramidu. A to měl být postup do té šestnácti 16, A oni to pak změnili. Takže to byla jedna z těch takových těch blbých momentů ty že se prostě člověk mohl najednou být úplně dny, ne třeba v danou chvíli. Že jo? Mm -hmm. To měl být původně to mělo být kvalifikační turnaj a oni to pak zrušili. Mm -hmm. A já jsem porazil fakt z ligy, jako byl Sergej Gůr a ještě už ty další dva, francouz, další Rus tam byl, který byl fakt jako dobří. A já jsem vždycky asi jsem porazil asi na body, ale jako jednoznačně. A pak ten turnaj prostě to změnili, tohle rozhodnutí, a což mi jako by jako trošku to no, vzlo, víte splachet, no. Ty na to máš trošku smůlu, protože mám pocit, že i to One FC, mm -hmm. to z jakého důvodu podlo? Dvakrát zrušili, vlastně já jsem vyhrál kvalifikaci, mm. A potom dvakrát mi zrušili turné, už jsem byl v Holandsku, měla být další kolok ty kvalifikace a tam to zrušili týden předtím. Mm -hmm. Vůbec jako důvod nevím, jestli peníze, mm -hmm. to, co, co jiného než peníze, to můžou být zatím, že jo. A pak mi volali, nebo psali mi nějací organizátoři z Arménie, že to dělají v Arménii, ale že to není 9-5, že to je těžká váha. A já jsem mm -hmm. na tím tak a říkám, dobrý, tak vyhrát se OK, tak v těžký váze, a že dělají, když vyhrajou, že tohle, ne? Že, jako, že, že, by to byla ta smlouva s tím si Říkám, OK, tak super. No ale pak, když by řekli podmínky, za jaký by zápasil, jako řekli peníze, tak jako to nemusím tam jezdit. Jako. To byly tak jako směšné peníze, mm -hmm. že to dneska to mají dneska kluci, že tam tady mají pár zápasů. Jako, takže tak jsem řekl, že děkuji pěkně, ale tohle jako ve svém věku už fakt nemá zapotřebí být, být na každý akci za každou cenu. Jo, jo. No ale těžká váha. <kly> Potom zápase s tím, Chorvatem nebo... Mitrič. Uh, Mitrič, Mitrič. Uh, bylo to v pohodě, že jsi řekl, no tak Mitrič o 20, 25 20 kilo těší trošku o tom vím, ty lokty a podobně byly docela jako silný. Vůbec neměl si respekt. Řekl jsi prostě, hele, nemám s tím problém, těžká váha nebo light. Res respekt mám vždycky, samozřejmě k soupeři, ale přijde taková nabídka, já jsem řekl, OK, tak, tak, jdem, tak jdem do toho. A jako čeká se, že bude lehčí, měl jsem 130 kg, měl jsem fakt, tam byl fakt mm -hmm. 30, 30 mezi námi rozdíl, jako ahoj. To byl to znáta váha, no ale. Je, je to, já jsem u, u toho zápasu, když jsem se díval, tak jsem přemýšlel, kdy je ta hrana, mm -hmm. kdy ti kila pomáhají a kdy už ti berou. Protože když se spodíval na jeho somatotyp, tak si řekneš, ty Vogo, to už jako tam nemůže být taková rychlost. Jako síla asi, jo? ale prostě pak tam nebude ta rychlost, takže ten Tom hodá. Ale on byl dobrý. On byl dobrý. Jo, a ty lokty, byl byl... který dával, to bylo neskutečné. Ne, byl, ne, byl, byl rychlej na tu váhu a hlavně, co mě překvapilo, že byl fakt kondiční, že fakt byl na tom úplně super. Hmm. Já si myslím, že ten zápas byl jako, on je tlačí, ale že on těm těch loktů nedal tolik čistej. Hmm. On mě viděl, lokty čistý, tak, má, tak mám tu hlavu ještě dneska oteklou, jo. Takže těch on tam tlačil. Nebo nemáš. Nebo je nemáš, tak. <laughs> Poručím <laughs> případě. Takže on ty lokty tam dával a já jsem jim na docela hodně pobral tím před mm -hmm. A co si myslím, že hodně roz, že rozhodlo to počítání prinko. Já jsem koupil hned ze, ze startu hák, prošel s těma malými rukavicema a to si myslím, že rozhodlo bodově, tak si myslím, že ten zápas byl. Jako on si se tlačil a neudělal to tolik. Měl, měl rozkopanou nohu, když se podívali po zápase na, na fotku, tak tu měl oteklou, těch úderů se strašně moc hmm. taky, jo? Ale Jo, myslím, že to byl hezký zápas, že to lidi, lidi, bavilo a rád to vzpomínám. A neříkám, že třeba, když se spotkáme tak proč, tak v ringu, tak jako já bych určitě... <laughs> S kýmkoliv a kdykoliv. Ne, tak jako, to si, to pak se to je takový fáze, že už že to člověk jako neřeší tolik. Mm -hmm. jo, že prostě když, když bojovat, když jako, budeš bojovat, co, co, si budu hrát, jako, ne, že si budu mít o jednu výhru, mí nebo více, já nedělám skóre nějaký teďka, že bych potřeboval rychle se vítězství, aby mě vzali tam, a nebo tam. Jako, já už jsem, já se si svého bojoval a já to dělám, protože mám rád. Nepotřebuji nikomu nic dokazovat, maximálně sobě. Respekt, respektujeme. Ještě jednou díky, že sledujete podcast Inspiro, opravdu si toho vážíme. Na letošek jsme si dali jeden cíl a to je, že bychom do konce roku chtěli zvládnout tisícovku odběratelů. Vy nám s tím můžete pomoci, stačí, když dáte odběr a jedeme na té lodi spolu. Mějte se krásně, užijte si den a když byste chtěli sledovat celý díl tady toho tématu, tak ho najdete na kanálu Podcast Inspiro. Hezký den!